staramy się jak możemy i myślę... No tak pocit je výborný, auto funguje nádherně a jsme opravdu spokojení. Včera nastal takový technický problém, spíš smůla, nevím, nechápu to. Autu my dáváme jako maximální péči, oproti ostatním i šetřím ho na startech, v trénincích, ale prostě to je štěstí sport. Byl jsem zklamaný, ale vyhraná první jízda, takže bylo to blízko k vítězství. Pak takováhle smůla, takže jsem byl zklamaný, ale mechanici spravili auto perfektně a dneska jsem se mohl soustředit zase na jízdu, jako paráda. Dobré, ale byli jste připraveni, lebo prvého roku jste zobrali pro jistotu oproti minulému roku za sebou. Tak minulý rok jsme ji taky měli sebou, ale jela v autě u kluzy. Naštěstí s ním už nespolupracujeme, takže už bylo to asi za 20 minut opravený a připraveni jsme byli.